Don't show up. Don't come out. Don't I care enough? Count me now. Walk away. You know how. Čau, vítám tě u nového videa z naší série Gaming Boy. A ještě než se vrhneme na video, tak bych chtěl poděkovat NordVPN za podporu našeho videa a za spolupráci, díky které jsme si mohli do našeho nového kanclu nakoupit OSB desky. Přesně tak, slyšíš správně, máme nový kancl, budeme tady si všichni pohromadě, budeme tady mít streamovací místo, zase to posouváme o kousek dál. Teď už se pojďme podívat na video. Čau, vítám tě u dalšího dílu naší série Gaming Boy a dneska si opět zahrajeme Forzu. Upravíme si nějaké auto, zkusíme s ním zadriftovat a zazávodit. A dneska si upravíme nějakou Ameriku, nějakou kultovku. Zkusíme s ní podriftovat, řekneme si trošku aspoň něco o tom autě, zajedeme si nějaký závod a pak si zkusíme nějaké volkysy a takové šílenosti. Takže jdeme na to. Jenom bych chtěl říct, že mám trošičku omezený budget, protože mám 268 tisíc kreditu, což není úplně moc, ale... Jirka prostě dlouho nehrál. Jirka vždycky, když jde hrát Forzu, tak nahraje spoustu dalších kreditů a potom můžeme kupovat další auta. Yes, Jirko, přesně tak. Jirka je tady celou dobu se mnou. Co dáme? Já bych to viděl asi úplně taková ta podle mě čistá klasika. Je rozhodně Ford Mustang. Yes, tak co tu máme ve Fordu? Raptor, to jsme měli půjčené, to je skvělé auto, rozhodně. Mustang GT, hustě, Mustang, a tady to je nějaká, jo, to je nějaká edice, nějaký design. Potom je tady GTčko, to má Honza, ne? Myslím, Honza má GTčko, tady tohle. Yes. M Sport Fiesta, husté. Vlastně Ken Block driftuje s Fordem, takže tam můžeme někdy zajezdit i pol, jo, zkusíme někdy Unicorn nebo něco takového. A to bude podle mě docela šílené to skrotit. No tohle nás nezajímá, to je všecko moc nové. Tenhle Ford Focus RS. Mega, typek ho má v Praze, v téhle úpravě, v takhle zelené a vypadá to dokonale to auto. Escort, to je vlastně Cosi, Cosford, to je to, co jsme viděli na Ken Blockovi, když jsme byli v Polsku, tak on to tam měl, on s tím jezdil s tou Cosi. Tak, tady máme Mustang Mach 1, Mustang, teda to je Falcon, tady je Mustang, no musíme, ten je zdarma, kámo. Možná bychom mohli jet low budget. OK, pojedeme low budget dneska. Protože máme málo peněz, takže je třeba šetřit, můžeme jít na úpravy. Pojďme se pár na nějaké designy. Přesně. Já bych to asi dal... No uvidíme, dám to zatím takhle a uvidíme, co tam uděláme. Já chci zkusit, že to auto teďka v sérii, tak jak je, tak jak jsme ho nekoupili a dostali zadarmo, tak ho upravíme. Zkusíme z něho udělat driftiáka se syrovým výkonem, uvidíme, jak se to bude chovat a potom tam svapneme nějaký motor a zajezdíme si s tím pořádně. Uděláme už i estetiku a necháme tam syrový motor. Jo, tohle mě baví, tohle lipo. Super. Stabíky, to je jasné, to si tady proklikáme jenom. Tak. O bože, ne, tohle ne, tohle ne, tohle ne. Podle mě, když jedeš, tak z pohledu řidiče se tam díváš dovnitř do té kapoty. No, tohle je trošičku střízlivější, ale... Yes! Já dám tohle. A dáme tam jenom polorám. Tak, kola... Necháme tam stok, protože... Yes, rozhodně nemusíme o ničem uvažovat, dáme tam drift. Gumy necháme zatím stok. Šířka předních... 180, 245 dáme dopředu, vzadu necháme 180, kola zatím nechám tak a velikost předních disků a zadních nechám tam 14. Je to prostě, možná dopředu dám trošičku větší, já vím, že to bude vypadat funny, ale jde mi spíš o to, že takhle to bude líp fungovat. Nafoukáme ty zadní kola, uvidíme, jestli to vůbec bude jezdit takhle. Pojďme si úplně jednoduše vysvětlit, co je to vlastně NordVPN. Pokud si třeba ve své oblíbené kavárně nebo na nějaké veřejné Wi-Fi, tak tvoje data nemusí být bezpečné a může se stát, že se někdo může klidně nabourat do tvého počítače pomocí té Wi-Fi
a může ti třeba vykrást data. Dejme si úplně jednoduchý příklad. Já jsem si teďka třeba objednal do S14 úplně novou řídící jednotku, protože se chci dostat pomocí té řídící jednotky úplně na jiný výkon a otevře ti to samozřejmě další možnosti. Není to jenom o tom si koupit řídící jednotku, ale je to samozřejmě o komponentech v autě. Ale pomocí té řídící jednotky můžeš to auto naladit úplně na jiný výkon, na jiný krouťák, chrání ti toto auto nějakým způsobem. Ve své podstatě přesně takhle funguje NordVPN, protože třeba když jsem byl v Číně 2 roky zpátky, ty se nedostaneš na nějaké sociální sítě a na některé prostě platformy na internetu, protože jsi v dané zemi. To samé, když jsi tady u nás v Česku, tak se nedostaneš třeba na nějaké pořady nebo třeba na nějaké driftové závody v Japonsku, které prostě nejsou vysílané do celého světa. NordVPN vlastně funguje tak, že ti to přemostí tvoji IP adresu, tvého počítače do jiného státu, na jinou lokaci a díky tomu, že máš změněnou tu IP adresu, tak ti to pustí na tu danou stránku, na kterou by se třeba normálně nedostal. Jak jsem ti říkal třeba s tou kavárnou, tak vlastně NordVPN ti změní IP adresu a hlavně je tvoje IP adresa šifrovaná, takže je mnohem menší pravděpodobnost, že by se tam někdo dostal, naboural a vykradl ti osobní data, třeba hesla, pokud je máš napsané někde v notebooku, co doufám, že nemáš. A nebo třeba taky tvoje videa, jak si zpíváš ve sprše, a nebo třeba nějaké fotky, které by si nechtěl, aby někdo viděl. NordVPN je strašně jednoduché na používání, pokud používáš třeba Chrome, tak vlastně funguje to jenom jako rozšíření Google Chrome, což je super. Nebo pokud používáš internetové bankovnictví, tak NordVPN ti to zase šifruje a chrání ti to prostě proti nabourání. Takže tohle bylo ve zkratce to, jak funguje NordVPN. A takové úplně jednoduché shrnutí je to, že je to prostě skvělé na cestování, protože každý se připojuje na různé veřejné Wi-Fi, není to úplně bezpečné vždycky. Chrání to teda tvoje osobní data. Samozřejmě jsem si v rámci tohoto videa z NordVPN pro tebe připravil nějaký bonus a to je ten, že v popisku toho pod tímto videem najdeš link na slevu 70% a na 1 měsíc používání zdarma. Takže pokud chceš, klidně klikej na link v popisku tohoto videa a můžeš si NordVPN vyzkoušet i ty. A teď jdem pokračovat v driftování. Podle mě by se možná po tom Mustangu nemělo paplat nic, uvidíme. Zkusíme, dáme tam tohle, necháme kapotu tak, zrcátka, tady žádné nejsou, tak jak je mám barvit? Jest, přesně tak. Křídlo tam zatím nemáme. A okna dáme do černa, to je jasné. Dá se samozřejmě koupit nějaký upgrade, ale tímhle směrem jít nechceme. Chceme vytáhat teďka ze sériového motoru úplně co nejvíc to půjde. Já se podívám, jestli tam nejde narvat turbo, což samozřejmě do amerického auta se úplně nehodí, protože u amerických aut se říká, že výkon, teda objem nenahradíš, což určitě je pravda, ale mě třeba, jo tohle máme, mě třeba vadí, že u amerických aut prostě ty auta jsou většinou takové velké, neohrabané, prostě není to podle mě úplně OK. Přestávku nebudeme dělat teďka v tuhle chvíli, takže jdeme na to. 408 kW, není to úplně moc, ale uvidíme, co to bude dělat. Jinak dneska budeme jezdit na ostrově pokladu, protože minule jsme jezdili v Anglii. Ještě si nafoukáme pořádně kola, úplně přefoukáme ty zadní kola do nesmyslu. Tak, dáme tam diferáček, nebudeme dávat 4,44, náš oblíbený, ale dáme 3,80, brzda, tak. A diferenciál, díky tvým radám na YouTube vím, že diferáček se má dát pěkně na 100 na 100, aby to jelo tak, jak má. Aby to jelo bokem, ne aby to fungovalo na běžné ježdění. Jo, to bude hořet, o, dívej se, styl. Já si myslím, že na to, že je to auto zadarmo, že otočíme se, na to, že je to auto zadarmo a udělali jsme tam ve své podstatě jenom úpravy na stok motoru. Tak to docela, jest, to funguje, funguje to. Je to prostě Amerika, no. Takže dneska už Mustanga upravovat nebudem, protože očividně funguje, budu se s tím muset poprat. A teďka si dám teda cvičnou jízdu, potom dáme jízdu na ostro a uvidíme, za kolik to zajedu bodu. Jo, vidíš, že fakt nemám speed prostě. Ale je super, že to bylo for free, udělali jsme pár úprav a to auto funguje. Takže až ti někdo nabídne Mustanga zadarmo, tak víš, že ho máš brát.
Mně se líbí, že tím, že to je atmosféra a má to fakt výkon, má to ten objem, tak prostě to tahá nádherně od spodu. Jo, prostě úplně si s tím můžeš skvěle hrát. Když máš prostě turbínu, tak to musíš držet v točkách. A samozřejmě tady tím pádem platí to, co jsem říkal, že objem nenahradíš. Mně se líbí úplně, jak tohle auto dýmí. To je husté. Zkusíme možná... Teďka tuhle jízdu si to zkusíme upravovat, ať víme, jak s tím jezdit. A já bych navrhoval trošku ufouknout ty kola. Přece jenom jsme tam dali hodně, je tam 3,5. To dávám třeba na 36, když chci, aby to fakt negripovalo, tak dávám těch 3,5. Zkusíme tam dát schválně 2 atmosféry a uvidíme, co to udělá. Jo, vidíš to? Prostě já mám trojku. S turbomotorem by se mi mohlo stát, že to udusím. Ale ne, tady prostě šlápneš a jedeš, to je skvěle. Jo, jede se s tím líp, jak jsem ufoukl ty kola. Je to ovladatelnější. Já si myslím, že tady bych se nemusel bát ani toho. Jo, dívej, trojka, nepodřazuju nic. A přetočil jsem se, OK. Ale dáš prostě... Dáš jenom plný a nové se to vyhrabe. Podle mě by to sneslo i větší kola, ale... Necháme si to tak. Je to low budget drifťák. Ale jo, tak jedu si kilečko, tyjo, to není úplně málo. Je dobré si dát ten brzdný účinek jenom na předek, kvůli tomu, že si můžeš do zatáček přibržďovat. Což je super. To vlastně používáš nejvíc při betlech. Já jsem to vlastně minulý rok pořádně nevěděl, všechno si to učíme, nebo učím teda. A teďka právě ve Forze trénu to přibržďování do zatáček, protože díky tomu se vlastně přilepíš k tomu, kdo jede s tebou battle. Dobře. Přilepíš se k němu a můžeš si s tím pracovat, protože já jsem tady dělal tu korekci vždycky hydrou a to prostě nefungovalo tak, jak mělo. Jo, teď to funguje parádně. Já bych se nebál ještě trošičku ufouknout ty kola. Přece jenom tam máme fakt maličké. 1,6. OK. A zkusíme to teďka sjet z pohledu řidiče. To je skvělé, jak to prostě, máš trojku, jenom se šlapneš plyn a jede to prostě. To se mi líbí. Možná by se mohli někdy jako Ameriku upravit. Ale je problém s dílama, no, a že tyhle auta nejsou úplně tak dostupné. Vůbec mi tam nezavazí ve výhledu ten motor, jsem chtěl říct, to je úplně v pohodě. Takže na drifty úplně ideální mít motor ven, rozhodně. Uvidíme, jestli se to zbrchá. Škoda. Tady mám vždycky problémy s turbomotorem, že fakt musím podřazovat dolů. Yes, takže jsme dole. A teďka pojedeme na ostro nahoru. Přetoč, nevadí. Nevadí, jedeme dál. Tohle už je ostré kolo, takže prostě nebudem brát to. Bohužel jsem se přetočil. Takže smula. Ne, že to pojedu prostě 4x nahoru, to vůbec. Hlavně by to nebylo autentické.
Oh, wow, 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 wow. Dobrý, dobrý. Oh, i86, pustě. Mě mega baví prostě ten krouťák, že fakt prostě tomu šlápneš a to jede, to je skvěle. Oh, wow, wow. Moje chyba, ale... Jako nebudem si znelhávat, není to úplně ideální, samozřejmě to je i dost v rukách. To taky nebudem popírat, ale... Jsem zvyklý na jiné chování auta. Jsem zvědav, za kolik to pak zajedu se svojí 14. Protože ji mám samozřejmě postavenou. No, tak Jiřík nebyl daleko od pravdy. Yes, hotovo. To není úplně nejhorší, si myslím. Budeme si teďka zajezdit do města, ať pod driftem trošku ulice, můžeme si zajít nějaký závod a možná bychom mohli ještě svapnout to auto, uvidíme. Takže zapneme si teďka asistenty a půjdeme si zkusit maximálku tohohle auta v tomhle setupu, jenom si zapneme asistenty, ať nám trochu pomůžou to uřídit, protože podle mě bych to nezvládl. Ale víš co? Já to zkusím, dám si tam dálnici. Jako je husté, že tohle auto je fakt v sérii, upravili jsme tam, no v sérii, tak jak jsme ho koupili, dali jsme tam akorát ty úpravy, které k tomu byly možné a funguje to hustě, prostě to furt to hrabe. Dobře. Bez 160 drift. To byl kompakt. Kamo, ty kompakty jsou tady nejhorší. Dáme si kruháč teďka, jednou aspoň. Zkusíme ho za 3, protože to má fakt dobrý krouťák. Wow. Yes, tohle auto mě baví. Yes, dobrý. Dodávka. Dobře. Jo, ale vidíš, že jsi přišla než brzdu, jak je to mega zpomalý. A můžeš si s tím pěkně hrát. To je přesně ono, když jedeš battle, tak si přišlapuješ tu brzdu a dostáváš se k tomu, s kým jedeš battle blíž, anebo si upravuješ tu vzdálenost, jak potřebuješ. Pardon, nechtěl jsem. Tak, jdeme na to. Nebudu se ani rozjet, na trojku se rozjedu úplně bohatě. Dá otevřít okna. Yes. Aha, já jsem tam dal ze čtvrtky šestku, nevadí. Už to začíná být neovladatelné. Ale vypadalo to nadějně, jak jsem tam objel, tyjo, kolika ve 240 tu dodávku, nebo co to bylo? Ne, to ještě dám. Ale prostě od těch 2 kg, že to fakt neovladatelné to auto. No tady i tak... Zvláštně kope do volantu. Když už fakt jedeš rychle, no to...
No, dobrý, dobrý, uklidníme se. Klidu. Aaaa, já jsem tady dal zpátečku! Super, vůbec nejdu v protisměru, tohle dopadne hodně špatně. Ale 260 skoro. OK, pojďme si teďka dát nějaký závod, zapneme si asistenty a potom si dáme ještě nějaký cruising, nebo spíš driftin po městě. OK, takže tenhle závod si určitě nedáme. Yes, yes. Je tady auto zdarma. OK, tak pojďme na to. Vystartoval jsem skvěle. Líp jsem ani vystartovat nemohl, podle mě. Ej, kámo, proč ty to udělal? Já jsem v těch závodech prostě špatný. Jsem v nich mega špatný. Hlavně mě dělá problém držet stopu tím, že jsem zvyklý nedržet stopu. A hlavně hrávám na volantu, takže je to prostě všecko mnohem komplikovanější. Ale nebudem tu fňukat. Jednou jsme si to vybrali a tak to je. Určitě spousta lidí jezdí na volantu. Úplně skvělé ty závody. Oh shit. Hej, jestli já někdy vyhraju nějaký závod Jiříku, tak jdeme celý ten díl pomenujem o tom, že jsem vyhrál nějaký závod ve Forze. Dobře, kluci mi dávají docela bídu, bych chtěl říct. No já prostě mám tendenci s tím spíš driftovat, no. Nevadí, pozice z 12 a z 12, to znamená první od konce, i to se dá. Hlavně mám ten volant nastavený na driftový setup, takže možná i to hraje svoji roli, protože si to auto fakt dělá, co chce. Jenom bych chtěl říct, že právě mě dojeli všichni závodníci o jedno kolo, což je úplně ta největší ostuda ever. Ale nedá se nic dělat. Příště jedu závod na ovladači. Určitě ho jedu na ovladači. Špatné, tohle je špatné, ale budu trénovat ty závody. Jo, jsem první od konce, super. Budu trénovat tyhle závody, protože takhle to nejde. Hlavně to příště zkusím fakt na tom ovladači, protože na tom volantu na to nejsem vůbec zvyklý. Hlavně nejsem vůbec zvyklý držet stopu, protože jezdím furt bokem. Tak jo, tak tímhle bych dnešní díl ukončil, já si myslím, že to byla parádní jízda, jezdili jsme Amerikou, klidně do komentáře pod tohle video napiš, jestli chceš, ať příště driftujem, já nevím, japonským autem, francouzským autem, prostě čímkoliv, připravíme takový díl. Klidně nám napiš do komentáře pod tohle video, jestli máme příště vybrat francouzské auto, německé auto, to je úplně jedno, klidně napiš, co s ním máme udělat, natočíme zase nějakou další parádní jízdu. Takže ještě jednou díky moc, že jste díval a vidíme se u dalšího videa. Měj se hezky, zatím čau.